Čtení z knihy proroka Izajáše. Těšte, těšte, můj národ, praví váš Bůh. Mluvte k srdci Jeruzaléma, volejte k němu, neboť je skončena jeho špatnost, odčiněna jeho natrhne pravost. Vzal z Hospodinovy ruky dvojnásob za všechny své hříchy. Hlas volá. Na poušti připravte Hospodinovi cestu, v pustině urovnejte stezky našemu Bohu. Každé údolí, ať se zvýší, a každá hora a pahorek, ať se sníží. Co je křivé, ať se napříjme, co je drsné, ať se narovná. Hospodinova velebnost se zjeví a každé tělo společně uzří, že mluvila Hospodinova ústa. Vystup na vysokou horu, ty, který hlásáš pro Sion radostnou zvěst. Pozdvihni mocně svůj hlas, ty, který hlásáš pro Jeruzalém radostnou zvěst. Pozdvihni svůj hlas a neboj se, řekni judským městům, hle, váš Bůh. Hle, Pán, Hospodin přichází s mocí, jeho rámě mu dává vládu. Hle, u sebe má svou mzdu a před sebou má svůj zisk. Jako pastýř nese své stádo, svým ramenem shromažďuje beránky. Ve svém klínu je nese, březí ovce šetrně vede. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z druhého listu svatého apoštola Petra. Jednu věc, milovaní, nesmíte přehlédnout, že je u Pána jeden den jako tisíc roků a tisíc roků jako jeden den. Ne, že by Pán otáhl splnit to, co slíbil, jako ho někteří lidé obvyklí z otálení, ale je k vám shovívavý, protože nechce, aby někdo zahynul. Naopak chce, aby se všichni dali na pokání. Ten Pán však přijde jako zloděj a tehdy nebesa náhle s rakotem pominou, že by se stráví žárem i země a všechno, co se na ní bude nalézat. A tak všechno vezme za své. Jak vám proto musí ležet na srdci, abyste žili svatě a zbožně a tak očekávali a urychlovali příchod toho božího dne, kdy se nebesa stráví v ohni a živě rozplynul žár. Ale my čekáme, jak on způsobil nová nebesa a novou zemi, kde bude mít domov spravedlnost. Když tady na to musíte čekat, milovaní, Bože, věci snažte, abyste byli před ní bez posprny a bez úhony v pokoji. Slyšeli jsme slovo Boží. Je psáno u proroka Izajáše. Hle, já posílám svého posla před tebou. On ti připraví cestu. Hlas volajícího na poušti. Připravte cestu Pánu, vyrovnejte mu stezky. Když Jan Křtitel vystoupil na poušti, hlásal křest pokání, aby byly odpuštěny hříchy. Vycházel k němu celý judský kraj a všichni jeruzalemští obyvatele. Dávali se od něho křtít v řece Jordánu a přitom vyznávali své hříchy. Jan nosil šat z velbloutí srsti a kolem boků kožený pás. Živil se kobylkami a medem divokých včel. Kázal, za mnou už přichází mocnější, než jsem já. Nejsem hoden, abych se sehnul a rozvázal mu řemínek u obánku. Já jsem vás křtil vodou, ale on vás bude křtít Duchem Svatým. Tak pokud v adventu chodíte v neděli do kostela, tak už si možná pamatujete, jak jsou uspořádány ty jednotlivé neděle, že evangelium první neděle adventní se
se vždycky týká eschatologického tématu, konce tohoto věku, konce našeho života a tak dále. Druhá a třetí neděle adventní je zaměřená na Jana Křtitele a čtvrtá neděle adventní na Panu Marii. Takže dnes se nám tam datřel do adventu Jan Křtitel jako adventní postava par excellence. No a pojďme tedy na toho Jana Křtitele, o kterém píše Markovo evangelium. Protože, jak víte, tak se ta evangelia točí po třech letech Matouš, Marek, Lukáš, takhle pořád dokola. No a zatímco v těch ostatních evangeliích Matouši a Lukášovi, tak ten Jan Křtitel je tam takový hovornější a také tvrdší. Tam volá na lidi, kdo vám ukázal plemeno zlý, že se můžeme ukryt před nadcházejícím božím hněvem. Tak Markovo evangelium je nejkratší a Jan Křtitel to samozřejmě také odnese. Takže s Janem Křtitelem se tam setkáme mnohem méně než v ostatních evangeliích. A tohle, co jsme tady dneska přečetli, tak to je vlastně všechno. Možná, že někdo z vás je rád, že na něj letos tedy Jan Křtitel neřve, protože to v adventu nemá zapotřebí. Jiný by byl zase radši, aby řval, protože potřebuje silný impuls pro to, aby se sebou začal něco dělat a aby se obrátil. Ale každopádně takhle to prostě v tom Markově evangeliu je. Dokonce příští neděli, na třetí neděli adventní, budeme muset použít text svatého Jana, protože v Markově už o Janu Křtiteli není nic. Teda kromě toho, že pokřtí Ježíše, ale tam už u toho nic jiného neřekne. No a jediné, co tam říká, kromě tedy toho, že se dozvíme, jaký měl šatník a jaký měl jídelníček, tak tam Jan Křtitel v tom Markově evangeliu říká tu větu, kterou jsme tam slyšeli: za mnou už přichází mocnější, než jsem já. Nejsem hoden, abych se sednul a rozvázal uřeníny u kupánku. Já jsem vás křtil vodou, ale on vás bude křtít Duchem svatým. No a to jediné, co tam tedy Jan v tom Markově evangeliu řekne, tak je to, že celý ten projekt s tím jeho vystoupením na poušti a s tím jeho křtěním v Jordánu, tak je naprosto závislý na tom, že přijde Mesiáš. Dokonce tak, že pokud Mesiáš nepřijde, tak všechno to dělal zbytečně. Já vás křtím jenom vodou. Za mnou už přichází ten, který vás bude křtít Duchem svatým. Pokud by náhodou Mesiáš nepřišel, pak Janův křest, celé Janovo působení, bude jenom o tom, že tam polívá lidi vodou. Musí přijít Mesiáš, aby k tomu přidal Ducha svatého. Matoušovi a Lukášovi, tak tam bych se snad ten Jan Křtitel mohl spokojit s tím, že se mu podařilo třeba obrátit pár lidí a přivést je k ulepšení. Markově evangeliu, kde nic takového není, tak všechno to, co Jan dělá, je závislé na tom, jestli přijde Mesiáš nebo nepřijde Mesiáš. Smysluplnost celého jeho počínání je o tom, jestli Mesiáš přijde nebo nepřijde. A pokud nepřijde, tak to dělal zbytečně. No a mně připadá, že tohle je právě to adventní poselství. Závislost na tom, jestli Mesiáš přijde nebo nepřijde. Pokud by nepřišel, všechno bylo nadarmo. A tohle může být inspirativní i pro nás. Když teď srovnám svůj život se životem Jana Křtitele, tak co v mém životě je závislé na tom, jestli Mesiáš přijde nebo nepřijde. Pokud by náhodou nepřišel, tak rozpadly by se ty zásadní věci, na kterých jsem postavil svůj život jako domeček z karet, anebo by zůstaly stát. Já jsem tady asi jednou říkal, už ten vtip, tak kdyby ho náhodou někdo neslyšel, nebo zopakuju, je to o tom jezuitském archeologovi, který dělá vykopávky ve svaté zemi. A objedná se tam u svého generálního představeného v Římě, že mu potřebuje říct velmi důležitou a zásadní zprávu. Generální představený ho přijme, ten jezuitský archeolog mu řekne, stala se strašná věc, otče, dělali jsme vykopávky, našli jsme Ježíšův hrob a v něm jeho kostu. Vypadá to, že nevstal z mrtvých. A ten jezuitský představený se tak nadechne a řekne, tak on tedy skutečně žil. Tak konec děkuji. A
Ten vtip tady nevyprávím jenom pro pobavení publika, ale ten vtip je vlastně moudrý, protože nás klade před otázku, kdyby se tohle stalo a kdyby nám budou vykopávky ve svaté zemi a Ježíšův hrob a v něm jeho kostra, tak co by to pro nás znamenalo? Neznamenalo by to, že si oddechneme, že tedy v neděli nemusíme vstávat do kostela a že už skončí ty naše výčitky s tím, že se málo modlím nebo málo čtu Písmo svaté, vlastně je to dobrá zpráva. A nebo by se nám život rozpadl jako domeček z karet, protože jsme ho celý postavili na zvěsti, že Kristus pro nás zemřel a vstal z mrtvých. Tady občas se mezi námi vyskytne nějaká řeholnice, ne? Tady nějaká sedí, tady vepředu je sestra Jacka a tak dále, a možná, že jsou tu mezi námi ještě další. No a řeholnici a řeholnice mezi námi, tak to je ta institucionalizovaná provokace. Ne? Institucionalizovaná provokace. Mělo by to být něco, co nás nejišťuje. Proč? Protože tahle společnost tak často stojí na tom, že štěstí našeho života je dané tím, že si pořídím spoustu věcí, které mě zpříjemňují život, že mohu dělat, co chci a že mám skvělou rodinu. A najednou ke vší hrůze se tady vyskytne pár lidí, kteří si dovolí tohle všechno ze svého života, ve svém životě si nějak podříct. A přitom si dovolí vypadat šťastně. Jaká hrůza. Mělo by to mít něco, co nás opravdu provokuje, co nás vede k otázkám, jestli to, na čem jsme postavili svůj život, je opravdu to nejdůležitější, na čem jsme ho postavit měli. A kdyby se náhodou zjistilo při vykopávkách ve svaté zemi, že Kristus nevstal z mrtvých, protože by tam objevil jeho kostru, no tak život řeholníků a řeholnic by byl ten nejzbytečnější život ze všech. K čemu svůj život žili? K ničemu. Zmuchlat a zahodit. No a teď co u nás? Co všechno by se v našem životě zřítilo a co by se nezřítilo? Je pro mě, mám víra, jenom volnočasová aktivita, kterou provozuji v neděli dopoledne a možná chvilku po probuzení a chvilku před spaním? A nebo je to něco zásadního, co formuje svůj život a na čem jsem svůj život postavil a kde by nedávalo smysl nic dalšího? Dokonce ani to, že si mohu jezdit kam chci a nemusím se ptát představeného a že si mohu koupit, co chci a že mám nové auto. Takže kdyby se zjistilo, že on nepřišel, co by to s mým životem udělalo? Dotklo by se to jenom té neděle dopoledne, anebo by se to dotklo úplně všeho? Zhroutilo by se něco, anebo bych pokračoval veselé dál? Občas se stane, že se člověk setká s někým, kdo projekt svého života, nebo někdo projekt svého života, to je asi nadnesené, ale něco ve svém životě opravdu postavil tak, že by to nedávalo smysl, kdyby Bůh nebyl. Třeba, že se nedostane na školu nebo se nechá vyhodit z práce za minulého režimu, protože si chtěl stát za svým a chtěl hlásat pravdu svobodně. Nebo dá přednost velmi špatně placené práci v charitě před velmi dobrou placenou prací, protože ta v charitě mu dává větší smysl. Nebo že si nechá postižené dítě, nebo já nevím co. No a velmi často se to stává u nás křesťanů, že to takhle je. A pak se člověk taky setkává s tím, že se to stává u lidí, kteří by sami sebe za křesťany neuznačili. No a já si tak říkám, jestli tohle není skryté vyznání víry. Skryté vyznání víry v to, že Mesiáš musí přijít, protože kdyby nepřišel, tak tohle nedává smysl. Čemu by to bylo? A my tady budeme vyznávat víru. Pokázání text jazykové tvrdí, že je to proto, že když my katoličtí kněží kážeme, tak je třeba potom obnovit svoje vyznání víry. Ale kdo ví, jestli tohle vyznání víry, které se děje skutky,
které se děje tím, že člověk si volí životní postoje, které jsou závislé, jejich smysluplnost je závislá na tom, že Bůh je. Tak jestli tohle hlásání víry svými skutky nebo svými životními postoji ještě není o něco většího a hlubšího, než jenom to, že tady teď při nedělním mši svaté recitujeme krédo.